Ahoj, tady je Adam Vojnar, vítej u dalšího dílu podcastu Adam Vojnar Podcast nebo bohatý díky realitám.cz Dneska je market update, to znamená podíváme se na novinky, na zprávy, na věci, které proběhly v médiích a ohledně investování do nemovitostí, ohledně cen nemovitostí. Bydlení podražuje i kvůli rostoucím cenám pozemků. Každý rok stoupnou o desetinu, píšou hospodářské noviny. To není nic nového a spíše je chyba, že tohle je o jediný článek, protože nejde až tolik o zdražování cen nemovitosti jakožto bytu, které stojí na těch pozemcích, ale jde hodně o ty pozemky. Jak už jsem hodněkrát zmínil, a odvolávám se na 18-letý nemovitostní cyklus, zvlášť potom knížku, z které čerpám informace o 18-letém nemovitostním cyklu, bohužel v angličtině. Dávám do poznámek Boom and Bust, dávám do poznámek odkaz na to, když si chcete zakoupit tu knížku, anebo pro ty, co jste na tom s angličtinou hůř, tak na svůj e-book, kde se taky zabývám, samozřejmě v češtině, 18-letým nemovitostním cyklem a je tam vysvětleno, jak ceny pozemků, nebo respektive pozemky celkově, byly vyňaty z výuky ekonomie a ceny pozemku se tam takřka neobjevují. A Tohle je taky výjimečný článek, protože článek tohoto typu, těch článků tohoto typu je strašně málo a za rok vidím třeba jeden, dva články tohoto typu, kde jde o ceny pozemků a zamýšlí se nad tím, jak vlastně celá táto záležitost je ovlivněna právě pozemkama. Myslím, záležitost růst cen bytu a vůbec toho, co se na pozemkách staví, protože veškeré články, veškeré knížky, veškeré všechno, co je o investicích. V drtivé většině se mluví o práci, kolik stojí práce, kolik stojí cihly, kolik stojí něco postavit, co znamená uchování hodnoty třeba v bytě, jak developer zápasí s různýma regulema a se zákonama a já nevím s čím dalším, s krizi, jak se vyrovnává s financováním, že má pouze kolem 5 marže na stavbě, která trvá 3 roky a podobně. Ale málo kdo se právě zamýšlí nad cenama pozemku a v článku se píše, že mezi lety 2018 a 2019 v Brně stouply pozemky o 50 až 100 Jo, takže 2018 a 2019 50 až 100 nárůst cen pozemků v Brně. A v Praze se pozemky takřka zdvojnásobily za 10 let. A v podstatě i všude v republice pozemky šly prostě nahoru. A je nedostatek dobrých pozemků k výstavbě domů a nejenom klasických domů rodinných, ale hlavně developerských projektů, které potřebují územní plánování trošku pozměnit kvůli příjezdovým cestám, parkovištím, obchodním centrum a podobně. A tohle je článek, který určitě doporučuji. Bydlení podražuje i kvůli rostoucím cenám pozemků každý rok stoupnou o desetinu. Tak mrkněte na web Bohatý díky reali, tam 18 letý nemovitostní cyklus, kde je vysvětlená tato mechanika. A teďka pojďme dále. Forbes kdo v krizi investoval do nemovitostí, ten si vybere svoje zisky, říká majitel Svoboda Williams. Podíváme se na tuto zprávu. Nechci dělat další prognózy ohledně investování do nemovitostí, ale je zřejmé, že 18-letý nemovitostní cyklus šlape jako perfektně promazaný stroj a růst nemovitostí tady s námi ještě nějakou dobu bude navzdory toho, co někteří komentátoři v médiích mluví a navzdory tomu, jaké dostávám komentáře v e-mailech anebo pod některé posty na Facebooku nebo na Instagramu, že přijde velká krize a podobně. Krize určitě někdy přijde, to samozřejmě, to je neodvratitelné, to je věc, která je cyklická, ale a to je nutné si uvědomit. Co se 18-letého nemovitostního cyklu týče, který jsem teďka zmínil, podívejte se na web bohatydíkyrealitam.cz bohatydíkyrealitam.cz a běžte v menu do výukových videí, výuková videa. Na to klikněte a otevře se vám video, kde uh, jich jsou důležité věci pro investory do nemovitostí. A jako první video hned na uh, té stránce, tam je 18-letý nemovitostní cyklus. Uh, video bylo nahráno před asi rokem, možná rokem a půl. No, určitě víc než před rokem. A proto je fajn vždycky se podívat zpětně na to, co člověk predikoval. Uh, podívat se na to zpětně, protože dneska si něco řekneme, jak, jaký bude vývoj nemovitostí za rok nebo v tomto roce 2021 a můžeme mít pravdu, nemusíme, ale důležité je podívat se potom na konci roku zpět a, a nějakým způsobem upravit svoje myšlení, svoje rozhodování, svůj náhled na celý trh a na to, co vlastně predikujeme, abychom se nedostali do slepé do uličky, protože desetkrát měnit svoji predikci v, ro, v roce umí úplně každý. Ale pojďme na to. 18 letý nemovitostní cyklus šlape jako promazaný stroj, protože vidím FED v USA, který tvrdí, že do roku 2024 chce držet úrokové míry okolo 0, okolo 0%. To samé i Bank of England, anglická banka, nebo britská, která říká něco podobného, že minimálně další dva roky, možná díl, prostě bude držet úrokové míry taky na svých historických minimech nebo okolo tohoto bodu, což je 0,25% bodu, přibližně tak. A hlavně tento týden, tento týden velká novinka, Britové zase přicházejí s 95% LTV u hypoték. 95% LTV už tady delší dobu nebylo a znamená to jedno, bude to znamenat zase nové peníze, které přibydou v oběhu. Uh, investorům se dostanou přímo do ruky a ti budou přímo, nebo nejenom investorům, ale i těm, kteří se chystají uh, stěhovat do nové nemovitosti, kupují ji třeba úplně poprvé. A těmto lidem se do ruky dostanou tyto nové peníze, nově vzniklé a uh, to samozřejmě bude mít za následek, co zase prostě růst cen nemovitostí. Proč tady mluvím o Británii a Spojených státech, když žijem v České republice? Protože trh je v dnešní době globální a jedna země, co dělá jedna země, ovlivňuje tu druhou. Když jde o Spojené státy a Velkou Británii, tak je jasné, že tyto dvě země, hlavně teda Spojené státy, svou politikou dokážou ovlivnit i zbytek světa, takže tak samo, jak jsme to viděli v roce 2008, když přišla velká krize, tak samo, jako jsme to viděli kdykoliv předtím a kdykoliv potom. Takže je třeba se dívat na to, co se děje v zahraničí. Mladí nemají na vlastní bydlení. Tohle je poslední zpráva. Mladí nemají na vlastní bydlení, vyní z toho bytové spekulanty. Ano, bytoví spekulanti mají jistě nějaký vliv na ceny nemovitostí, to je jasné, ale znamená to opravdu, že tak ženou ceny nemovitostí nahoru bytoví spekulanti? Když si vezmeme, tak dobře, novostavba, někde se říká, že když přijde novostavba, tak polovina bytu jde do rukou investoru, ale tady je nutné rozlišovat. Tohle se mluví o Praze a hlavně se říká až 50%. To znamená, že to není automaticky všude. Řekl bych, že je to fakt minimum nemovitostí, kde je 50% investorů. A hlavně, hlavně, když se uvolní někde v nějaké velké stavbě, kde je třeba 100 nebo 200 bytů, kde polovina z nich půjde na pronájem, co to způsobí s trhem s pronájmy. Musí to s nimi zamávat. A není to zase výhoda těch, co na tu nemovitost nedosáhnou? Z nějakého důvodu? ať mají malý příjem nebo nemají naspořené peníze na hypotéku. Není to z výhoda toho, že zrovna tito lidé v těchto lokalitách můžou mít levnější bydlení na pronájem a mezi tím si v klidu došetřit. Jo? Je třeba se na to dívat trošku holisticky a uh, rezidence Gardenia výstebníku u Ostravy, o které mluvím už nějakou dobu, tak má uh, buď to prodáných nebo rezervovaných 26 nebo 27 bytů z 38. A já musím říct, že zhruba 7, 6, 7, možná 8 je pro investory a bude. Takže jako tady se bavíme, že zhruba jedna čtvrtina bytu jde pro, do rukou investorů a které půjdou na pronájem, ale to si myslím, že to číslo bude těsně pod jednu čtvrtinu. Takže v jakých novostavbách teda je 50% investorů, investičních bytů? Já, rozhodně to neplatí celoplošně, neplatí to všude. Jenomže my se nemůžeme koukat na svět pouze optikou bydlení. Naši rodiče kupovali levněji a moji rodiče kupovali svůj bydle levněji. Takže jak mladí nemají na vlastní bydlení, to jsou zprávy, které v zahraničí, třeba potažmo v Británii, slýchávám už dekádu, prostě 10 let, možná 15 let, to čtu v novinách. A je to normální, je to prostě nový normál. Každá nová generace bude žít déle a bude se potýkat s tím, že nemovitost zase bude o něco dražší a tím pádem bude muset sahat na delší financování. To znamená, 30 let už bude málo, pokud bude mít nízký příjem, bude muset sahat na hypotéku 40 let. Ve Švýcarsku dokonce i 50 let jsou hypotéky, jo? Možná, možná i delší. Takže tak to prostě je a je to s tím, s tím, že lidi žijou díl, jsou zdravější, i když pandemie do toho trošku hodila vidle, ale určitě se to zase vrátí. My rodiče třeba včetně dalších tisíců lidí kupovali byt od města před více jak 20 lety, daleko víc než 20 lety za nižší cenu, než byla běžná tržní. Takže si myslím, že v 90. letech prostě politika, co se bytu týká, tak skladu bytu, které se začaly prodávat od měst, tak prostě ovlivnili trh tímto způsobem, že prostě byly zaplaveny byl trh zaplavený levnějšíma nemovitostma. A takým jim to nikdo nevyčítal. Tak ať se mají prostě. Jo, já jsem z generace, která musela platit hypotéku prostě. Jo, nic levnějšího člověk nedostal. Já jsem nic nedostal. A nová generace to bude mít úplně stejně a, jejich, a další nová generace, jejich děti, co zase budou mít úplně stejně ti, co se teďka narodili. Ale zase se budou dožívat třeba 100 let a a možná nebudou chtít ani vlastnit tak ty nemovitosti, takže to zase může zamávat s trhem. Jo? Tak samo jako lidi bude zřejmě může být méně ve vyspělém světě, takže to může stáhnout ceny nemovitosti níže za třeba desítky let a podobně. Těžko říct. V tuto chvíli vidím to, že jde spíš o to zaujmout čtenáře. Mladí nemají na vlastní bydlení, vyní z toho bytové spekulanty. A aby lidi prostě měli toho vyníka a ukázali, měli na koho prostě ukázat prstem. Tak, tohle byl market update. Další týden se podíváme na analýzy na server Reas a doufám, že už budou informace za únor, protože k dnešnímu dní, co nahrávám tento podcast na REASu, ještě nejsou informace za měsíc únor a jaký byl vývoj cen bytů v České republice, takže na to se podíváme snad příští týden. A podíváme se taky na nějaké fundamenty ohledně rozdělení realitního trhu a rozdělení na dva zásadní trhy. Jedním z nich je trh nemovitostí na prodej a druhým z nich je pronájem nemovitostí ale o tom více až příští týden. Ještě než se úplně rozloučíme, podívejte se na webovou stránku bohatydikyrealitam.cz, kolonka reality, pokud jste na Jižní Moravě nebo tam někoho znáte, kdo chce prodat nemovitost nebo ji pronajmout, vyplňte informační formulář, spojím se s vámi, najdeme kupce nebo vhodného nájemníka. Děkuji, Adam Vojnar, bohatydikyrealitam.cz.